Co to je? To je tak hebký, beru to domů. Bela bude mít radost, určitě jo. Už jdu otevřít. Ahoj, Jacku. Bylo, můžu. A co můžeš? No, našel jsem tady tuto úplně nádhernou sovičku a můžu si ji vzít domů, prosím. Tak pojď. Jupi, díky. Díky moc. A ještě jedna otázka. No, kam ji dáš? Že já jsem se vůbec ptala, že? Jupi, už je to náš nový člen. Bylo, já mám nápad. A jaký? Budu? Víš, co budu? Ne, dělat sbírku, co najdu, tak si vemu domů. Jupi! To bude.